Po vyhlášení vítězů dětských kategorií se ve Svineu České Třebové o slovo přihlásili dospěláci. Hlavní závod odstartoval netradičně výstřelem z děla. Běželo se 6 kol, každé v délce 900 metrů. Tady ten okruh se zdá, že je jednoduchý a on moc jednoduchý není. No. 6. kolečko už pak se trápí všichni. 14. svinský Iskarex Cross překypoval bohatou účastí. Bylo to pro mě překvapení, poněvadž jsem neměl ani tolik čísel, co bylo běžců. Bylo 190 startujících, 90 dospělých jenom na hlavním závodě. Z mužů se na trati nejlépe vedlo Dominiku Chlupáčovi. K svátku si tak jako dárek nadělil první místo s časem 19 minut a 13 sekund. Kluci fakt začali to první kolo sakra ostře, jak jsem si říkal, to bude náročný. Naštěstí v tom druhém jsem se trošku chytil a pak už jsem si víceméně běžel vlastní závod. O 27 sekund za ním do cíle doběhl druhý Jan Kubíček. Běžel jsem furt stejný tempo, někam jsem nespěchal. Druhý místo je spíš kvůli tomu, že tady byla docela slabá konkurence oproti minulým letem. Pouhé 3 sekundy za ním zaostal držitel třetího místa Marek Pfeiffer. Strašně rychle se to rozběhlo. A pak bylo jako těžký uviset vepředu někde. Hodně mi to bolelo pak a nějak jsem se pak po třetím kole v tom nějak našel. Mezi ženami byla s časem 22 minut a 58 sekund nejrychlejší Kateřina Colburn. Do Sviné si přijela zaběhat až z Ameriky, kde žije. A vyplatilo se, jelikož obhájila loňské vítězství. Byla jsem trochu nervózní, protože nemám tolik naběháno, ale fajn. A to počasí je příjemnější než to horko, no. Ale je to stejný, no, vždycky ty poslední dvě kolečka bolej. O 55 sekund za ní se v cíli objevila domácí závodnice Aneta Čípová. Běželo se nakonec dobře, líp než jsem předpokládala. Vůbec jsem nepočítala s tím, že bych dneska doběhla nějak dobře a jsem spokojená nakonec. S časem 24 minut a 58 sekund byla po roce opět třetí Denisa Kozáková. Já jsem dneska spokojená se svým výkonem, protože jsem neběžela hůř než loni, i když ty kopce tady bolí, ale dneska bylo super počasí, aspoň pro mě, a mám ráda, ještě trošku chladnějíc. Také letos se běží lidový běh měřící 2,7 kilometru, do kterého se zapojilo kolem 30 závodníků.